Faut pas parler, hein? Pour ça, to jsou moje vlastní bloky, no tak to je. Počkej, tak to si vykutám. Jejda. To je brána do světa paralelního Minecraftu. Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z Lucky Bloku a dneska nejsem jenom takovýhle pořádný nubák. Čus, Bauchyču. Dobrý den. Dneska lidi, ano, budeme si dělat srandu z toho, co teďko momentálně frčí na YouTube, to je ten trend noob versus pro, protože tohle je fakt totální cringe a prostě jsme si řekli, že si s toho uděláme totální srandu, protože hej, to, co tam je v těch trendech, není vůbec možný, bože. Pardon, slina. Tak jsem si říkal, že prostě uděláme noob versus pro Lucky Bloky, prostě hej, prostě chytíme se trendu, jinak to jasně jako nevím. A prostě nic v tom nehledejte, fakt, nic víc v tom nehledejte, prostě jsem si řekli, uděláme noobovský Lucky Bloky, co jsou tamhle ty, a pak uděláme pro Lucky Bloky, který teda mají úplně totálně luxusní texturu, že jo, Bautiču? Tam snapnu nějakého kluka z internetu na Google v obrázkách a jenom říkám si, to je pravý profesionál tohle. To je profík, kámo. Ne, dáme a pravé jenom malý vyjádření k tomuhle videu, neberte to fakt vážně, berme v potaz to, že osobně třeba já mám prostě na tuhle ten trend pohled trošku negativní, zároveň chápu, že na to lidi koukají, ale všeobecně řečeno, když je člověk noob v nějaký věci, neznamená, že je noob v ostatních věcech, prostě nelíbí se mi, jakým stylem se to prezentuje, že si děláš srandu z nějakého určitého člověka, kterýmu náhodou něco nejde, přitom může být prostě dokonalý v jiných věcech. Zároveň v tomhle videu, na začátku jste si viděli roleplay, ale roleplay necháme stranu, necháme to jiným profíkům. Čau, pevnoste. No a to je tak asi všechno, berte to s rezervou, prostě děláme si z toho srandu, protože prostě jako, můžem. Víš co, odborníci na to jsou tady jiný, který to je prostě pravda, ten, to je pravda, ten pravý content, že já se jmenu v Minecraftu. A to umí hodně lidí, ale brát to vážně, jako to seriózní jako videí, to ne. Umí málo kdo. A proto jsem tady já. Ano, přesně tak. Prostě lidi, berte to tak, že prostě děláme si z toho legraci, berte to s rezervou, neberte to vážně. Tyhle ty noobovský věci jsou prostě to, cringe. A je to úplně jednoduchý, jo. Jdeš normálně do kufru auta svých rodičů, otevři ten kufr a pod tím kufrem je rezerva, tak přesně takhle to ber, jo. Jo, takhle s rezervou to ber. Ne, prostě děláme se z toho legraci, nic v tom nehledejte a dneska si tím pádem podíváme na ty noobovský versus profesionální Lucky Bloky, protože oba dva máme jiný, takže uvidíte schválně, co dostane noobák, tady prostě za věci, za totální shit věci, určitě uvidíte, a já jako profík, úplně totálně nechápu, proč jako profík má vypadat teda takhle, ale dobře, tak jako profík dostane úplně super ultra mega věci a schválně, jestli mě noobák dokáže porazit, uvidíme to. OK, no, lidi, pokud se vám bude velikou líbit, zapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba 2000 lajků prostě pro tuhle tu blbost, tak to bude vážně peckový. Tak příště uděláme noob versus pro ve světě Granny Momo Lucky Bloky, feed dáme ta kosita dance. To bychom mohli, no, tak jo, lidi, už je, nahypujte tam ty lajky prostě. Ne, počkej, víš, co uděláme příště, kámo, příště budeme dělat takovou tu věc, jak máš to velký kolo a losuješ tam, že úplně jdeme losovat! Jo, vlastně to je taková ta nová věc, co jaký na těch trendech úplně totálně jede, viď? Co? Koukej na to, jaký jsem profík, je. Ježiši Kriste, bože! Jejda. OK, no, pecka. Dobrý, jdem se do toho vrhnout. Víc je nejlepší? Já nemám žádný bloky, no, takže super. Dobrý, dobrá práce, Vášo. Dobrá práce, no. Moc? Ne, dobrý celý. Hej, co jdeš přes mojí playsku, to nemáš vůbec nárok. Kámo, já jsem dostal čokoládu. Já jsem dostal tady ovečky. Ale! Já jsem dostal prasátka. Hele, koukej na to! Co tam máš? Víš, co to je? Čekaj, já musím dát do hajzlu, co tam máš? Co to je? Diváci některých youtuberů.
Kecám, aha, no to je pravda, ale občas. Ne, někdy to je taková pravda, dámy a panové, to zase jako neberme jako ofenzivně, ale hej, někdy prostě, když youtuber něco řekne, tak je to svatá pravda a nikdo jiný nemá pravdu, když to může být úplně naopak, ale... Kámo, co to mám? WTF? Já už vidím jenom ty komentáře, Pauchyči, ty to videa mají být zábavné a ty seš, ty to bereš vážně, a já jenom, no tak víš co, ve světě to nefunguje, takže přijdeš a řekneš, dobrý den, já bych rád novou verzi Minecraftu a Mojangký druhý den videa. No. Musíš pracovat usilovně, aby vyšla. Kámo, mám takovej dojem, že jsi asi umřel automaticky, čuž na to, co mám. Jejda. Dobře, no. Dobře, moc mě to baví mít tyto věci. Mám u sebe právě aktuálně 4 helmy, ty jsou fakt jako dobrý. Máš dobrý 4 helmy, jo, pecka. No, jsem všechny vyhodil, hovadiny. Astral. Astral Makana. Kámo, můžeš mi vysvětlit, co to je? Já už jenom vidím ty komentáře. Bauchyči, jak je možné, že máš tak noobské věci? No, protože jsem noob, ty vole, nevím asi taky. A jenom, možná. Bauchyči, a jak je možný, že tě vendali za blok? No, protože má profesionální nějaký bloky, já mám bloky, které jsou přitexturovaný, no, to je jedno. No, tak jsou prostě profesionální, protože přitexturovány. My vám to ke konci řekneme, kdo co má, ale i tak do prdele. Přesně tak. I nebojte tak, se. Já úplně, i tak si myslím, že dobr, a jenom váša, přesně tak, ani nevím to co říct, ale souhlasím s ní naprosto. Kámo, jeho, mám hele čokoládový armor teďko. No to je vážně super, víš co mám já, právě jsem našel vlajku černou. Vlajku, oh, okay, nice. Pokud já to, bom, lajkonož, nazdar. Kámo, to bych chtěl mít vlajky. One is lucky, one is not. Hezky. O co, že u tebe budou oba dva unlucky. Ne, dostal jsem dřevo a schnělý maso, nevím co je lepší. Tak to bylo to lucky spíš, ne? No já nevím, ty vole, normálně z těch lucky bloků tady dneska, dámy a panové, jsem úplně vyřízený. Znubovanej, ty vole. Znubovanej! Dobrý, no. Kámo, jaký Trivago chestplate, Trivago helmet, se jí se to točí do kolečka, už mám úplně takový halušky z toho, je? Ale jestli prostě někdy máte pocit, že jste noob, tak si prostě jednoduše řečeno, běžte na YouTube pustit nějakou písničku od Mozarta, začněte si malovat v malování, hned vám bude líp. Cože, malovat v malování? No já jsme nakresli art v malování, hned se bude chtít líp. Kámo, toho bych měl asi zabít, co? Takže počkat. Králík tady je! FBI? Kámo, já to z něho získal, cože? Co z toho, Trivago Sword, vážte, wow. Vážte si jistý, že si to získal, že si to nejoinknul, že si to prostě neukrad. Ne, já si myslím neukrad. Ne. Říká každej. Já jsem toho Frantu v třetí ulice nezabil, já ho vůbec neznám. Zvlášť při originálním kontentu, že? Wow. No. Dobře, ta narážka by došla, ale nevím, jestli dalšímu. Nevaří. Dobrý, já jdem dál. Ty úplně, co to je za content? Ten bych ano. Si mohl přivlastnit. Ano, přesně tak. Jaj, jo, dobře, hele, ty kámo, pojď taky i do prostředka, protože já jsem tady do prostředka lucky bloky. Já jsem si tam dělal spam point, ale tak... Jako víš co, zase mi taky jako můžem přijít jenom, hele víš co, jako my prostě na rovinu se nebojíme říct, že jsme to někde vzali ten nápad, jo, ale když přijdeš a máme tady naprosto exkluzivní sérii, kterou jste nikde ve světě neviděli a pak jenom, hele kámo, já to viděl u Vito z Minecraft, jako jak to můžeš říkat? To je pravda. A ty jenom, jak takovýhle člověk, jako ty, může koukat na Vito z Minecraft? No. Ty normé koukáš na content, nekecej. No, nevadí. Okej, okay, kam jdem? Počkej. No, jedu, boom. Enderman zmizel. Okej, okay. A jako nevím, diamantový co, věci. Jako, mám jedinej, ty máš diamantáky, jo, hej ty, háj. Aha, jenom sekeru, tak to mi jak hovno, no nic. Pecka. Mám teda jakože jedinou normální věc, mám teda jakože ten sword a pak mám nějaký jako, taky armor. Ale budu naprosto transparentní, v tomhle tom epizodě Lucky Bloku asi není nic normálního, protože... Víš co, jako, ještě to musíme trošku zlepšit, jo? A jak bych to chtěl zlepšit? Jo, jasně. Hele, jsem na konci, jo? No, já se nemůžu dostat přes ten dropper, jo? Pecka, viď? Víš co, Vašku, to není můj problém, ale... Počkej, pojď. Yes, jsem tam, dobrý. Stej z toho dostaneme nějaký blbost. No tak to ne. No to ne, kámo. No to jojo. Počkej, co jsem našel? Cheese bazooka. Dobrý. To je... Myslím, že si užiješ, kámo, sejrovou bazooku. To je něco, co jsem nikdy v životě neviděl a ani to vidět nechci, že úplně... To jsem nikdy neviděl, to mě určitě...
To mě do prdele, protože jsem si vykraftil dvakrát diamantovou helmu, ježiš. A teď mám na kalhoty, kůrňa fix, nevadí, mám stříbrný, to taky pomůžu. Lucky poťák. Chest damage, to má 7, skvěle, mám tady damage všude. Nice. Mám tady dva luky, ale nemám šíky. Poslední kámo lucky blok, dobrý, mám to taky hotový všechno a... tady jsou ještě nějaký extra lucky bloky, ale ty otevírat nebudem, jsou taky ty normální, pojď taky ty nubovský, když to jsou pro baukyče. Ok, já si na sebe dám ty věci. To mi dává úplně profesionální věci, to mi dává 4 max health a tady 20 milionů a tak, no tak to beru, dá 20 milionů a tak, už ty vypadáš. Kámo, vypadá to hodně dobře tady, to co 20 milionů a tak damage jsem dostal, hezky. Protection 3, to si nechám si vyštěj, to bych si dal na sebe ty bodky a jo, tak to budu spokojený, kámo. Nebo... No, se spíš tohle. Tak hej, Aldi Parchante. Zavolá jsem na tebe Petra Parkera, koukej. Ježišmarja, okej. Okay. Tak jo, počkej, on je můj chámoč, vidíš to? Peter Parker umřel. Tady bylo jenom jeho semeno. Ježišmarja! To jsem neřekl, to vyštění, díky. Ne, nevystříš tam někam. Vašku, to chceš takový nevstříhat? Ano. Dobře. To je hlavně originální content, takže tam musí být všechno. Viděl jsi poslední epizodu Walking Dead? Neviděl, tady máš. Tak a to mi takhle asi skončilo. Došle, to mi asi došle režie. Počkej, ještě mám tohle. Bum. Ok. Ještě mám tohle. Ale to nic nedělá. Aha. No počkej, ještě mám tohle. Taky nic nedělá, počkej. Kámo, pecka. Co z toho dostanu všechno? Jo, to chci taky. Moje není. Dobře. Tak si to vem. Já si tady vezmu lucky poťák. Počkej, to ne, to nemůžu. Jablíčko. A já jsem ready, co ty? Mám hodně věcí, všechno se mi hodí, jdeme na to. Okay, tak jo, jdem se o toho dát, kámo. Tak jo. Nechci říkat, a... Ty jsi zmizel. Jednoduše. Ajajajaj. Nevím, prostě já mám nějakou levitaci, nebo co to je, víš? Tak hele, Vašku, jo. Naprd pěkně. Dobrý, tak si taky hodím teda spam point a jdeme se to vrhnout, hej? Mě, tak jo, 3, 2, 1, jdeme na to. Okay, tak uvidíme. Mě učil Merlin. Ha! Tak nic. Jo, tak pane Nube, jak to vidíte? Kra. Porazíte mě? Pane Nube, pojďte. Já mám damage od tebe, jako to je blbý. Dělej Nube. Počkej, já musím tak. Poraz mě. Počkej, jdeme na to. 3, 2, 1. Dělej! Au. Já se o tebe zabiju sám, teď to je... Au. Tak šup! Já se k tomu chci vyjádřit. Mě mamka zaplatila školní kurz hackování v Minecraftu. Koukaj na to. Bum! Nic se nestalo. A kurva. Cípni! Kámo, co se děje? Kámo, já furt žiju! Co se děje? Ne, jdu si dopeď totálně, já mám obraz na stranu, kámo, a furt žiju. Vypni ty cheaty. Já furt žiju! Já nemám žádný hápka! A jo, do endu. Počkej, beru si jablíčko. Morfujeme! Co se děje? Lidi, já fakt nechápu, co se teďko děje. Počkej, tak tohle ne, tohle jen tak nechám. Au. Kámo, já fakt nevím. Už na mě nemůžeš. Pardon, ještě ne. Tak. A do prdele. Ne, dobrý, jsem v suchu. Čau. A dost! Vlastně tady to je diskriminace lidí. Já jdu pryč. Lidi, já nevím, co se fakt děje, prostě já mám obraz celý na stranu. Prostě tak nevím. Tak na tebe vytáhnu ten největší triumf. Schválně, ukaž. Posílám na tebe Groota. Nevadí, to nevím. Ještě nevyrost, nevadí. Nevadí, počkej, ještě zkusím tohle. Odcházím odsud do města plamenu. Co se děje? Dobrý. Ok, lidi, já myslím, že už by to fakt stačilo tady jako dělat si legraci z tohoto chudáka Nuba. Jo, omlouvám se. To jako a víš, jsem a víš čím to je, když mi jde? Srandu. Protože jsem předem viděl, že já budu mít půl plaky bloky a ty budeš mít profi astral na druhou čtvrtou. To je pravda, no. Prostě Bauchyč měl takže teďka jsme vám vlastně prozradili celou pointu contentu. Ano,
Pachyč měl pupovský Lucky Blocky a já jsem měl nějaký, vůbec nevím, totál nějaký úplně random, jsem tam vybral nějaký superový. Ale lidi, určitě, pokud byste chtěli, tak bychom natočili tyhle ty Lucky Blocky, ty, co mám momentálně já, tak bychom je mohli natočit ještě jednou při nějakým... Normálně. Normálním videjku, takže... Ale doufám, jako dnešní YouTube třeba není jakože moc normální, tak minimálně tam třeba během toho hraní řeknu, dáme to jako si tak. Ne, dobře, já si stranu, samozřejmě to dobře. Já budu naprosto transparentní, ale tak to nebude. Dobře. Tak jo, lidi, já myslím, že bylo všechno, uvidíme se někdy příště u dalšího videjka, mějte se. Tak jo, čus!